teď se potřebuji zeptat, jak je to s těma tabletama. Máte všichni? Jo, tady už to začíná vypadat. Jo. Jo, máte, máte. Tak prosím vás, první číslo. První číslo, zapalování prdů. Tady kolega Vincek se ujal téhleté pyrotechnické záležitosti. Prosím vás, je to nesmírně nebezpečné číslo, ale to, já bych ještě požádal vás, jestli byste nepomohli tu atmosféru toho zapalování prdů vytvořit tím, že byste společně s námi jako fonovali. To znamená, vytvářeli ten zvuk. Umíte to takhle? Umí to někdo? Vincent zkouší. Teď se to nedaří. Tak umíte to někdo takhle? Jo? To by mohlo fungovat. Mohlo by to takhle fungovat. Jo? Tak prosím vás, my řekneme raz, dva, tři. Vy uděláte... Já si stáhnu kalhoty, o to zapálu. Jo? Vypadá, že byste si vzali. Už to začíná nástupovat. Výborně. Výborně. Jo? Tak rozumíme si, jo? Rozumíme si. Jo, je to trochu nebezpečný, tady si dejte hlavně pozor, jo, bude to na tuhletu stranu. Tak jo, a potom už za chviličku začne opravdický zahájit, tohleto je jenom jestli léky fungují. To on se pak spálí. Solušní nenatáhli nějak. Takže zapalování prdů, já si odložím mikrofon, protože budu potřebovat taky prdět a sundovat si kalhoty. Darwinovice. A dám to tady panovi zvukařovi. Jo, takže se připravte si ruce, když tak si vyhrňte to před loktí, my se bude dohlížet, jestli to děláte dobře. Když tak ještě jedno cvičný. Máte, jo, může být pravý nebo levý, to je jedno. Nebo cutejte si to razítko, jinak se nepozná, jestli jste tu legálně nebo ne, jo. Tak pozor, jo. Nejlepší je si trošku nalehčit rty. To líp prdí. No, je vidět, že vzadu jste si dali tahlety později trošku. No. Jo, tak prosím, řekl se raz, dva, tři, vy zaprdíte, já si stavnu kalhoty, Vincek zapálí, jo, tak jdeme na to. Já dám mikrofon to tady panovi zvukařovi, takže už budu křičet jenom hubou. Slyšíte mě? Jo, tak pozor, já se připravím. Tam má něco. Tak, hubu máte? Raz, dva, tři! Yeah.